Dobrý den, sledujete náš rozhovor s... A naším dnešním hostem je bývalý hokejový obránce Ondra Němec. Ondro, dobrý den. Dobrý den všem. Ondro, jak se vám žije? Chybí vám hokej? Tak na jednu stranu se učím takový ten nový život, že jsem měl nějakou rutinu posledních, řekněme, 25 let s tréninkama, s přípravou, chystání se na tu novou sezonu. Člověk teď přišel na nějakou tu druhou stranu, když to vezmu takhle, ale tím, že jsem u toho hokeje dál, nebo chci dál zůstat, tak jsme se domluvili s, v podstatě s vedením, se šéf-trenérem na spolupráci, takže já mám teď na starost dorost a pátou třídu, takže se to učím poznávat z té druhé strany trošku a na jednu stranu je to práce s malýma dětmi, nebo nechci říct úplně malýma dětma, ale jsou to nějaký 9-10 letý děti, což mě naplňuje, protože tam jdou vidět obrovský pokroky, plus tomu přibyla ta kategorie těch, když to řeknu, puberťáků, 14, 15, 16, takže tam už je to trošku o něčem jiným, takže člověk přešel na tu druhou stranu a teď musí všechno řešit z té druhé strany, z toho, že už se s nima nepřipravuje, ale naopak to připravuje pro ně, že už to nemusím dělat s nima, což mě teda, když jsem viděl včerejší jejich trénink, tak jsem rád, že jsem držel ty stopky a jenom je pozbuzoval, takže je to trošku něco novýho a člověk si na to, nebo už jsem si zvykl, ale je to něco novýho. 22 let na vrcholu, dá se říci, hokejové slávy. Jak těch 22 let hodnotíte? Tak mě, když se na to ptali vlastně po posledním zápase, jak to budu jednou hodnotit, tak jsem řekl, že možná potřebuji čas, aby si to ta hlava ta zpracovala, abych si vlastně uvědomil, že jsem mohl být součástí těch skvělých týmů, poznat ty skvělý hráče, zahrát si proti těm skvělým hráčům a zpětně si člověk říká, že vlastně ta kariéra byla skvělá, protože jsem měl tu šanci zahrát si za nároďák, měl jsem tu šanci zahrát si v podstatě tu nejlepší ligu v Evropě, hrál jsem si KHL, nerad bych o tom mluvil, bohužel s tím, co se teď děje, ale měl jsem šanci procestovat celý ten svět, měl jsem šanci zahrát si na olympiádě, měl jsem šanci zahrát si na mistrovstvích světa, vyhrát medaile, takže zpětně to hodnotím, jakože to, co jsem si přál jako malý dítě, tak se vyplnilo nespočetněkrát. Stanley Cup vám chybí. Jo, tak... Mně se na to kdysi jednou někdo ptal, že jsem se vlastně, ať jsem byl draftovaný celkem vysoko, tak nikdy nepřišla ta šance, protože někdy 2003-2004, když jsem byl na farmě, tak další rok byla výluka, já jsem se rozhodl zůstat v Čechách a vždycky odpovídám tak, že někdo má cestu na západ, já jsem ji měl bohužel na východ, nebo bohužel, nechci říct bohužel, jsem za to rád, protože jsem si zahrál KHL, ale ta moje cesta vedla na východ a někde možná v koutku té duše mě trošku mrzí, že jsem si to nikdy, že nemám třeba ten startfinál, že jsem si tu nejlepší soutěž nezahrál, ale říkám, každý to má někde nahoře daný, takže já to tak beru a ta kariéra byla fajn. Na druhou stranu mistr světa, trojnásobný, tuším, mistr extraligy, troj nebo čtyř? Troj. Který titul pro vás byl nejemotivnější? Byl to ten první? S Karlovými Vary. Na to je těžký odpovědět, protože každý titul byl krásný. Ten v Karlových Varech byl hodně nečekaný, protože jsme nebyli ty nejlepší hráči, ale byli jsme ten nejlepší tým, dokázali si tam sejít kluci, kteří respektovali naprosto všechno a byl první. Bylo to takový to, ta euforie, když to ty dva v Kometě, já když jsem se vracel z Ruska, tak jsem si chtěl vybrat tým, který bude úspěšný, který bude mít ty nejvyšší ambice, což se mi povedlo. A majitel tenkrát Brně skládal fantastický tým, Martin Erat, Martin Zaťovič, Kuba Krejčík, všichni kluci, kteří buď se vraceli z NHL nebo z KHL a povedlo se nám to. A já jsem si na druhou stranu ten druhý a ten třetí titul spíš užíval tak jako zpozdálý. Viděl jsem, jak ty mladí kluci, kteří to vyhráli poprvé, nebo Leoš Čermák, který ho vlastně vyhrál ve 40 letech poprvé, tak jak ty emoce z nich úplně stříkaly a já jsem si to užíval, tak jakože jsem si říkal, ty vole, já už ho mám, pardon. A teď to chci vidět trošku zpozdálí a užívat si ty emoce někde nechat vevnitř, ale užívat si to, jak ty fanoušci tam křepčí, jak ty moji spoluhráči prostě ten první titul oslavují, takže
ale nerad bych vyzvihl jeden, prostě byly to tři a byly tři krásný. Jak těžké je potom nastartovat se do té následující sezóny s tím, že vlastně všichni očekávají, že jste favorité do té následující sezóny? Tak my měli kliku, když začnu Brnem, my měli kliku, že vlastně celý tým zůstal pohromadě, že i do té další sezóny jsme nastupovali jako jeden z největších favoritů a podařilo se nám to, ten titul zase obhájit. Třetí sezona už byla trošku těžší, ale zase jsme došli do semifinále. Podlehli jsme vlastně v šestém zápase semifinále Liberci, ale pořád to beru jako úspěch. A co se týká Karlových Varů, v podstatě jsme zbourali starou halu, protože jsme ve Varech se stavěla nová hala, takže rozloučili jsme se titulem se starou halou, přešli jsme do nové haly, měli jsme úžasnou přípravu, všechno fungovalo, krásný zázemí, moderní, nový. Ale bohužel ta sezona byla špatná, byla taková, že málem skončilo baráži, protože změnil se tým, právě to byla jedna z těch příčin, změnil se tým, odešli ti starší hráči a bohužel to dopadlo tak, jak to dopadlo. Vy jste vzpomněl některá ta utkání, máte to skutečně tak, že ta klíčová utkání vám jako zůstávají takhle v paměti dlouho? Tak člověk si pamatuje takový ty, řekněme, pro něj takový ty top, ať to byl první zápas v extralize ve Zlíně, prostě když jsem půl zápasu seděl na střídačce a pak najednou mě tam pánové Pantabara s panem Nelibou vypustili. Derby, 7,5 tisíce lidí, prostě největší zápas Setín Zlín. Pak je to, člověk si pamatuje gól v šestém zápase, finále v Karlových Varech, kdy jsem vlastně vyrovnával na 3-3. První zápas za nároďák. Zápas na olympiádě, mistrovství se tam v Německu, prostě ty zápasy tam jsou a prostě to jsou takový ty, který by člověk vyzvedl. Zůstávají tam i ty, na které nerad vzpomínáte, nebo ty radši rychle vytězníte z paměti? A já si myslím, že každý si pamatuje takový ten... Tu ostudu. Že ano, takovou tu ostudu. Pamatuju si zápasy z Karlových Varů, kdy jsme málem spadli. Pamatuju si můj poslední zápas za Kometu doma proti Spartě. Člověk si bude asi dát do smrti pamatovat šestý zápas, teď, co jsme odehráli v play-off se Zlínem, kdy jsme byli lepší, ale bohužel nám to tam nepadlo. Prostě to jsou takový ty zápasy, které nerad bych bral jako ostudu, ale budou ho na do smrti mrzet. Dalo se, když vzpomínáte ten šestý zápas teďka v tom play-off, dalo se tam udělat něco lépe, nebo prostě Zlín měl větší štěstí? Je to strašně těžký hodnotit. Když se mě na to spoustu lidí ptalo, budu si stát za tím, že nevyhrál lepší, ale vyhrál ten šťastnější, že když vytáhnu ten šestý zápas, tak jsem přesvědčený o tom, že jsme byli od půl zápasu lepší. 10 vteřin dokonce, prázdná brana, nedáme gól, prodloužení, přesilovka, šlo to kousek, zase netrefená brána, kousek vedle tyčky a pak jedna chyba rozhodla o všem, vlastně o konci té celé sezony, o konci toho našeho snu. A jako bohužel. Zeptám se vás taky, měla jsem tady Luboše Jenáčka, kterého jsem se taky ptala, do jaké míry podle vás rozhodlo to, že Zlín na ten poslední zápas zakázal vsetínským fanouškům vlastně přijít na to utkání? Tak, za mě osobně je to ostuda, že vůbec něco takového mohlo nastat, protože jsem přesvědčený o tom, že někde v západní Evropě by se tohleto nikdy nestalo, že aby někdo zakázal vlastně našim fanouškům. Myslím si, že se to dalo určitým stylem vyřešit lepší ostrahou, lepší ochrankou, že prostě ty naši fanoušci tam měli být, že tohle se nedělá, a nebo možná druhá věc, že ten sektor hostů, který zaplnili vlastně domácí fanoušci, mohl být zaplněn třeba našimi dětmi, že to mohly být naše mládežnické kategorie, tak aby nebyly problémy. A jako tohleto si myslím, že bylo od Zlína obrovská podpásovka a myslím si, že nikdy neby se to nestalo. Jak moc vám tam ti fanoušci chyběli? Je to takový, že když si člověk zvykne na tu atmosféru těch vsetínských fanoušků, na ten lapač a i tím, v jakém množství jezdili na ty venkovní zápasy, plus bylo to derby, je to přes kopec, je to 30 kilometrů, bylo by tam spousta našich fanoušků a člověk, když si na to zvykne, tak mu tam strašně chybí, protože já jsem vždycky říkal, že je lepší je mít plný stadion hostujících fanoušků, kteří na mě budou pískat, než aby tam nikdo nebyl. Takže pro mě, pro člověka, který zažil vyprodanou autoarénu,
který je zvyklý na fanoušky, tohle to bylo strašné zklamání. Navíc ještě jste zažil i sezonu předtím ve Zlíně, kdy Zlín spadl z extraligy. Když vzpomenete tady na tuto sezonu, jak na tohle rád či nerad vzpomínáte? Tak beru to tak, že vždycky budu podepsaný pod tím, že Zlín spadnul. Nikdy se toho nebudu zdávat, protože byl jsem tam, přišel jsem tam a mám za to zodpovědnost, že Zlín vlastně po x letech spadl. Na druhou stranu, myslím si, že dost často jsem upozorňoval tím, že už jsem něco odehrál a myslím si, že moje slovo má nějakou váhu, že ten tým nebyl tak kvalitní, aby měl vlastně šanci se zachránit. A bavili jsme se o tom už někdy od srpna a bohužel takový ty výstřelky do tmy přišly až strašně pozdě a když už jsme se třeba dotáhli na Kladno na 3 body, tak zase jsme měli krizi a zase to bylo o té nekvalitě toho hráčského kádru. Takže ono, jeden hráč stejně v tom nekvalitním týmu asi nic nezmůže. Ale tak já bych to nechtěl, nebo nechtěl bych se uhýbat nějaký tý svojí zodpovědnosti. Měl jsem zodpovědnost, přišel jsem tam jako jedna z největších posil. Bohužel první zápas, 7. minuta a měsíc jsem byl mimo s kolenem, takže jsem se do toho zase musel dostávat, ale jak říkám, ta zodpovědnost padá na nás všechny, kteří tam u toho byli a já se toho nikdy nebudu zdávat, že jsem byl ten, který spadl ze Zlína. Na druhou stranu, nechal jste se přesvědčit, abyste ještě jednu sezónu hrál za Vsetín. Řekla bych váš nejoblíbenější tým, ačkoliv vy sám jste rodák z Třebíče, nicméně už od 15 let jste tady působil. Jak moc to pro vás bylo emotivní rozhodnutí? Tak po konci ve Zlíně já jsem potřeboval prostě 2 měsíce vypnout. Potřeboval jsem se dát zdravotně do pořádku, potřeboval jsem se vlastně nějakým stylem restartovat, abych byl přesvědčený o tom, že můžu pomoct. A přišly nějaké rozhovory s Peťou Neumannem, přišly rozhovory s byl tu Roman Stantien, ještě s Honzou Srdínkem. A mě strašně lákalo to rozloučit se doma, rozloučit se před tím plným lapačem a tohle si budu pamatovat vlastně do konce života, že jsem ten plný lapač s těma fanouškama, který na Vsetíně jsou, který žijí hokejem, prostě mohli ještě jednou zažít a to mě strašně lákalo a jsem strašně rád, že jsem to rozhodnutí udělal. Sice ta sezona nedopadla v tom smyslu, že bychom postoupili, nicméně hráli jsme finále, takže třeba z mého pohledu ta sezona dopadla skvěle. Jak ji hodnotíte tedy vy? Já vím, že vedení nějakým stylem byly nějaké ambice. My jako hráči, jako i realizační tým. Chtěli jsme udělat ten další krok, protože v finále se to už hrálo a chtěli jsme to zase o krok posunout, dostat se do bráže. A pro mě osobně bylo obrovský lákadlo přivést Jágra na Vsetín. Přivést prostě vlastně tu žijící legendu toho člověka, který ještě v 50 v podstatě 1 letech pořád hraje hokej, což je obdivuhodný. Přivést ho těm fanouškům, aby jsme si i my hráči, i ti fanoušci prostě mohli užít jak jeho, tak Tomáše Plekance a zažít vlastně už takovej ten mezikrok mezi první ligou a extraligou a třeba překvapit, třeba to Kladno víc potrápit, než ho potrápil Zlín. Na druhou stranu ten systém té baráže, všichni se shodují na tom, je tak nešťastný, že ty prvoligové kluby skoro nemají šanci tím, jak je to nastaveno, prostě porazit ten extraligový tým, který dlouho odpočívá. Tak je to za mě hodně nešťastný, hodně nespravedlivý, říkám to na plnou pusu. Ten tým, který vlastně se tam dostane z první ligy, musí projít nějakých 18-19 těžkých zápasů během playoff, během 40 dnů, který vlastně ten extraligový tým odpočívá, nabírá síly, můžou se mu uzdravit hráči. Určitě by stálo za to, aby se někdo na vrchu zamyslel nad tím, jak to změnit, aby rozšířená baráž nebo přímej sestup, aby tu ten strašák toho sestupu pořád byl a aby ta soutěž prostě měla vyšší a vyšší kvalitu, ne, že kluci si odpočinou a prvoligový tým v podstatě, ač může být sebe víc nabitej hráčem, tak prostě bohužel to playoff, ta délka toho playoff a ty těžký zápasy se na těch lidech strašně podepíšou a jdete vlastně do baráže zbytý jak psi. Má podle vás, nebo měl podle vás vůbec třeba ten letošní tým VHK na to, aby hrál extraligu, respektive co by musel udělat, aby měl na tu extraligu?
podle vás? Já jsem přesvědčený o tom, že ten tým byl dobře poskládaný. Přišel nejlepší golman první ligy. Měli jsme Maxe. Když Max měl zdravotní problémy, přišla skvělá náhrada v Tomáši Vošvardovi. Obrana byla poskládaná tak, aby byli velcí kluci, aby byli prostě ti defenzivnější, aby byli ofenzivnější. Jsem přesvědčený o tom, že to bylo dobře poskládané. Co se týká útoku, prostě hodně se to doplňovalo. Ten tým šlapal, měl v sobě výbornou atmosféru vevnitř. A co víc, ono, asi se těžko schání hráči, když vlastně nevíte, jestli budete po baráži hrát extraligu nebo budete hrát první ligu. Je to strašně těžký a já doufám, že se toho třeba jednou dočkám, že si ten Vsetín zase zahraje extraligu, ale bohužel ty pravidla a ten nějaký to schéma toho playoff plus baráže je prostě strašně nespravedlivé a strašně těžký. Ještě na závěr se vás zeptám, vy jste zmínil to, že trénujete teďka ty děti, zůstáváte na Vsetíně, mimo jiné páťáky, kde máte syna. Jak moc byste si přál, aby syn šel ve vašich šlépějích? Tak jsem rád, budu mluvit za oba dva, protože strašně bych chtěl, aby je to bavilo, aby se zlepšovali, ale prostě pro mě je priorita. Za prvé je škola, potom je, protože hokej do nějakých, než podepíše člověk první profesionální smlouvu, je jenom koníček a máme to i tak nastavený, takže jsem rád, že dělají to, co je baví a kdyby dělali něco jiného, podporoval bych je v čemkoliv jiném, protože si myslím, že ty děti si mají sami vybrat a ty rodiče by měli být ti, kteří je budou podporovat, ať je to to nebo to. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Ondra Němec. Ondro, děkuji moc za rozhovor a nashledanou. Díky moc za pozvání a nashledanou.